Joíku. Joíku. Joku. Martičku. Joíku, co to máš? Joíku. Rošťáku, ty malej rošťáku. A hop. No. Co to bylo? Kde jsi? Aho. No chodź to tam. Kši, kši, kši. Jdi do toho. Desi. Ty tady trlíku. Hop. Co to je? Rošťáku, malinký. Artičku, co tam má? Co? Joku. Kde jsi? Takhle je to dobrý, jo, takže se prolezá nejlíp. Jovíku. No pojď.
Dobrý.